Tak mně přišlo, že v prvním poločase jsme plnili skoro jako ty věci, které nám trenéři říkali. A jako soustředili jsme se prostě na ty důležité věci, které se učíme. Ale ve druhém poločase, kdy jsme přišli na hřiště, tak jsme byli asi trošku zbrklí. Mysleli jsme si, že jsme to už měli vyhraný, ale ještě jako tam bylo hodně o čem jako bojovat. A potom už jsme přestávali plnit ty věci, co nám trenéři říkali, hodně jsme dostávali koše a už jsme prostě nedělali to, co jako trenéři chtěli. Tak jak na to navázal, připsali jsme si dneska druhou výhru na turnaji, to nás samozřejmě těší. První půle byl asi nejlepší výkon, který jsme tady zatím předvedli. V útoku jsme krásně dokázali překonávat hráče jeden na jednoho a řešit výpomoc soupeře dobrou včasnou přihrávkou na volného hráče, který lehce skóroval. V obraně jsme dokázali soupeře ubránit na 15 bodů, je velká spokojenost. Ve druhém poločase se nám ta hra trošku rozpadla, přestože jsme kluky nabádali k tomu, aby nepodlehli pocitu uspokojení, tak to přesně nastalo. A v závěru, kdy jsme si je snažili dostat ještě do dobrého pocitu jednoduchou herní kombinací, tak ji v podstatě za 5 minut nedokázali ani jednou realizovat a ten závěr jsme prohráli 10-0. Myslím si, že zcela zbytečně odcházíme ze zápasu s trošku hořkým pocitem, ale je to výhra a výhra se počítá. Jižní! Dubeš! No tak já si myslím, že v dnešním utkání jsme vyhráli 1-1. Potom jsme i blbě bránili a dneska jsme, myslím, že byli i unavení ze včerejška. A to je všechno. Asi je pravda, že se na nás už dneska podepsala únava ze včerejška z těch dvou utkání, poslední utkání, skončili jsme ve 3:45, že jo, pak vlastně, když dopoledne je volno, tak je to takový dlouhý, takže to se na nás trošku podepsalo, ale soupeř to měl podobný a dneska jednoznačně soupeř byl ve hře 1-1, jak v útoku, tak v obraně mnohem rychlejší, nám výpomoc, kterou jsme relativně včera používali víc, tak nám dneska vůbec nevycházela a když jsme ji použili, tak soupeř nám ji velice dobře přehrál, takže dneska jednoznačně soupeři gratuluji k vítězství a my jsme se dneska hledali, tak doufejme, že se vrátíme ke hře, kterou jsme předváděli v minulých zápasech.